To podstatné je zjistit nejen, zda skutečně tyto informace pochází z BIS a zda je skutečně získala ABL, což by bylo vážné, protože pokud by tomu tak bylo, zdůrazňuji to pokud, tak by bylo jasně prokázáno, že se nám tady propojuje soukromá bezpečnostní agentura nejen se státními strukturami, s vládou, ale také se zpravodajskou službou, což by bylo velmi závažné, ale to skutečně zatím s velkou závorkou. A musím říct, že to, o co je ještě závažnější, tak je skutečně obsah těch informací. Mně je jedno, jestli v tuto chvíli je to někým využito, zda je to využito jako nátlak na pana Béma nebo ne, ale důležité je, jestli se to stalo nebo ne. Pro mě jako pro politika a člověka, který žije v této zemi, je nepřijatelné, aby tady politici konali to, co jim řeknou lobbysté, aby byly ovlivňována politická rozhodnutí lidí, kteří jsou voleni voliči někým úplně jiným, kdo žádnou odpovědnost nenese, a to se v tomto případě s velkou pravděpodobností skoro až s jistotou dá říci.